pro kreslení potrubních rozvodů, teplé, studené vody, cirkulace, případně plynu a dalších typů potrubí, existuje v programu CATCON jednoduchý nástroj, který z připravené skici, jednotlivé čáry, křivky, úsečky, vytvoří potrubní rozvody a automaticky očísluje stoupačky. K dispozici máte také nástroj pro postupné kreslení jednotlivých potrubních rozvodů. Na základě půdorysných rozvodů potrubí a koncových prvků program automaticky provede výpočet. Výpočet probíhá pro všechna podlaží, včetně armatur, stoupaček, kdy zadáme preferovaný typ výpočtu, rychlost proudění, dispoziční přetlak a automatizovaně jsou navržené dimenze. Program počítá také s hydraulikou, to znamená tlakové ztráty třením přímých úseků, armatur, tvarovek, výškového převýšení a tak dále. Výsledek výpočtu můžeme využít například při popisu dimenzí potrubí, armatur nebo při výkazech materiálu. Půdorysné rozvody obsahují také stoupačky s délkami a z těchto informací můžeme jednoduchým způsobem vytvořit axonometrické nebo izometrické pohledy. Na závěr lze z celého projektu vytvořit kompletní výkaz použitého materiálu, včetně délek potrubí, dimenzí, použitých armatur, baterií a tak dále.